Já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete z kolekcí značky Monary. Je to první vlaštovička, začátek letní kolekce roku 2022 a já vím, že toto léto je skutečně povedené. Takže pojďme rovnou na to. Vidíte za mnou, vlastně dá se říct, velice čistou kolekci, kde jsme se zaměřili na tři barvy. Bílá, černá a modrá. Proč tady zdůrazňuji číselko 3, se záhy dozvíte, když s náma déle vydržíte, tak si povíme, proč je trojka tak zásadní v šatnících a vůbec ve stylingu, oblékání a tak dále. A vlastně dá se říct, že se odráží úplně všude, takže trojku si zapamatujte. A pojďme na tu barvičku, která doplňuje tu klasiku černou bílou, si nemusíme představovat. Víme, že tato kombinace je nejlepší pro zimní typy, to znamená pro studené typy, protože se tam vytváří největší kontrast. Ten, kdo nás již sleduje delší dobu, tak ví, co je to kontrast, ví, co je to sytost a tak dále, protože už jsme si to povídali v dílech dozadu. Kdo nás objevil až nyní, tak určitě pokoukejte na díly, prostě kde jsme se věnovali té barevné typologii nebo kontrastům a tak dále. Takže jsme si všechno vysvětlili. A jdeme dál, takže určitě černá, bílá, zimní typ, je to nejdále od sebe, je to největší opozit a je to samozřejmě takzvaná čistota, takže je to opravdu barevná kombinace, která v té ryze čistě bílé a černé, v té ostré, sluší skutečně zimám. A tady ji doplňuje modrá. Není to královská modř, je to taková ta střední modrá, která má ale výraz. To znamená, je výrazná, je nádherná, je prostě okouzlující a tu černobílou trošičku změkčí, dodá jí tam jakoby radost, protože ta černobílá někdy může působit příliš stroze. Ona se dobře používá právě třeba v elegantních šatnicích. Ale tady vidíme, že Monary si pohrálo s kolekcí do sporty looku. Ale já bych řekla, že už na mě můžete teď pozorovat, že je to takový ten sporty look trošičku jinam, protože určitě cítíte, že to není na sportování, jakoby na běh, ale je to právě na cestování, je to na to, když máte práci, ve které můžete chodit takhle mladistvě a svěže oblékané, nebo se třeba převlékáte a potřebujete jet na kole, pak se převlečete do práce a zase na kole zpátky, ale nechcete jet v legínách, takže toto je ideální volba. A jak ta kolekce vypadá oblečená, se pojďme podívat právě teď na další video.
Já děkuju kolegyním, že se zapojili a mohli jste vidět tu kolekci takto skvěle natočenou, oblečenou. A já myslím, že to, že nám velmi slušelo, protože zrovna Jana s Renátkou jsou studené typy. My jsme vlastně všechny tři zimy. Takže to je velmi zajímavé, když pak máme točit díl s teplými odstíny. Tak je to sranda, protože se zkouší, komu to aspoň trošku sluší, jinými slovy. Děkuji velmi, že třeba píšete, že mi sluší všechno, ale taky to není úplně pravda. A tady můžete vidět vlastně, jak skvěle na mě vypadá ta typicky bělená bílá, protože ta je právě ta zimní, která sluší především teda těm zimním typům. Pojďme se teď trošičku zastavit u pravidla 3, to znamená pravidla 3 na outfitu. Říkali jsme si, že teď jako jste mohli, byl upršený víkend docela, tak jsme mohli si ty šatníky dát ven, vyvětrat, vyvonět a třeba i nafotit nějaké kombinace a zase vrátit zpátky. Pokud jste to takto udělali perfektní, jestliže vás to ještě čeká, tak vám držím palečky, ať se vám to povede co nejlépe a pak dokoupíte buď nové rodinky a vyhážete skříň, anebo si řeknete, že dokoupíte, doplníte nějaké efekty. No a teď si pojďme povědět, dokoupíme, doplníme, ale co jako dokoupíme, doplníme? Tak tady je skvělé, že vlastně, když se podíváte za mnou a ta žena třeba má ten šatník udělaný na černobílé, tak je velmi chytrá, moudrá, protože jeden rok si tam dá modrou jako akcent, druhý rok si jí bude líbit ostrá pink, tak si dokoupí dva, tři artikly v pink, dá tam tu ostře růžovou, třetí rok si jí bude líbit fialová studená, tak si tam dá fialovou studenou. A kdybych to takhle teďka tady přidávala, tak byste viděli, jak skvěle to bude k sobě vypadat, že vlastně si může pak dát boty v růžovém, ostré pink, modrý vršek a k tomu třeba černé tepláčky. A bude to k sobě pořád, bude to spolu jakoby hrát, bude to fungovat. Takže na tom je ten chytře postavený šatník jakoby udělaný a samozřejmě za nějakých 5 let se podívá a řekne si, tohle tričko je onošené ven, tohle tričko je onošené ven a najednou zjistí, že tam tu modrou nemá. Takže pokud ji měla ráda, tak zase bude nějakou dobu čekat, než ti výrobci samozřejmě vytvoří nějaký takovýto podobný odstín, protože ne vždy najdete v obchodech to, co hledáte, jakože si vzpomenu, že potřebuji smaragdově zelené tričko, tak hodně štěstí. Pak budete 2 roky hledat smaragdově zelené tričko a bude to zdlouhavé, unavující. Takže mnohem lepší je si tam otevřít ten prostor a trošičku jakoby říct, dobře, potřebuju, mám černobílou, mám jako základ a potřebuji tam dodat jako tu svěží barvu. A teď pojďte do obchodu a která svěží zimní barva to bude? Pro teplé typy, která teplá barva to bude? Jo, mám chuť na camel nebo mám chuť na slonovinovou? Prostě je to tak snadné. Nechte spíš otevřené pole, co vás přitáhne, ale vždy pamatujte, že jestliže nejste experimentátor, tak se držte svých barev. A ty jste určitě objevili při tom, když jste zkoušeli vlastně si tu skříň vyndat a nahodit zpátky, tak jste viděli, k čemu inklinujete, jestli jsou to pudry, nebo je to výraz, nebo jsou to teplejší tóny. Ty tři, pojďme na to pravidlo tří, ty tři. Harmonické a vždy bude harmonické, když na sobě budete mít 3 až 4 barvy. Když je budete mít víc, dostáváme se na pole takzvané kreativity, hodně kreativity, kdy vlastně to neutáhne takzvaně každý. Vy a vaše vlastně osobnost ví, nakolik tam můžete ty věci pustit. Když to neví, tak by se měla zastavit, jít do obchůdku a zkoušet, jak velké vzory, jak hodně barev utáhnete takzvaně na sobě. Zhruba takových 15 až 20% utáhne více barevné kombinace, to znamená 5 barev na sobě, 10 barev na sobě, hodně barev na sobě, výrazné a nevýrazné najednou. To nezvládne každý. Těch 80% opravdu, když bude dodržovat pravidlo 3, tak nikdy neudělá chybu. Jak je to myšleno? Je to myšleno právě tak, jak to vidíte za mnou. To znamená, mám tady bílou, mám tady modrou, tak k tomu klidně použiju jako spodní díl černou. To znamená 1, 2, 3.
A teď si řeknete, dobře, mám tři barvy, perfekt. A teď jako můžu si dát na to denimovou bundu? No samozřejmě, je to pořád modrá. Můžu si dát dolů prostě třeba stříbro? No ano, protože součástí toho trička tam to stříbro je. Ale když už byste sem předávali třeba žlutou, tak už máme čtvrtou barvu a tím pádem jako bude to fajn, ale to už nezvládne každý. Cítíme to, že někdo by spíš volil bílou nebo černou. Řekla bych zase, většina na druhé straně říká, ano, já bych volila tu černou a k tomu černé tenisky. A nebo někdo říká, ne, bílé tenisky a bílý batůžek s černými akcenty. To všechno je správně, ale když by tady stála žena na druhé straně, kde já natáčím a řekla, já chci žlutou kabelku, jako takovou tu tečku, tak tam už cítíme, jak přicházíme do té kreativity, do toho tvoření něčeho, co může být a nemusí. A to je o tom, když zkoušíte něco nového, vždycky jdete po tenkém ledě, vždycky, nevím, jestli to jako znáte, ale jdete po tenkém ledě a ne vždy se to může vyplatit. Proto je dobré tyhle kombinace mít promyšlené hodně dopředu. Jestliže máte šatník založený na tomto, tak nic dopředu prostě rozmýšlet nemusíte, protože tam je to jednoduché. Takže kdo má rád ty rodinky jako sehrané, harmonické, tak se drží tady toho. Maximálně v obchodě si třeba vybere červenou kabelku k tomu nebo červený batušek jako akcent. Kdo se do toho pouštět nechce, tak zůstane u těch tří. Takže pamatujte tři, tři, tři. A ty v šatníku mohou být propojené s dalšíma dvěma a tak dále, jo? Je dobré mít prostě založený ten šatník na nějaké základovce. Zima to může mít klidně založené třeba na červené barvě a pak si přidává vlastně ty odstíny smaragdové a tak dále. Takže nemusí to být vždycky černá, bílá, ale jakou já mám zkušenost, ženy si nedokážou představit často v České republice šatník založený třeba na červené. Je to na ně příliš. Takže budeme se dnes opravdu bavit o té černobílé. A jak vypadá černobílá v takovém zajímavém glamour looku, se budeme podívat právě teď. Černá je tajemná barva, černá je barva, která je bezpečná, která, když ji dáte na sebe, tak víte, že prostě vypadáte dobře, elegantně. Říká se o ní, že zužuje, ona spíš pohlcuje, takže ano, trošičku jakoby to vypadá, že opticky působíte hubenějším dojmem, ale nezapomeňte, že bílá zase vyzařuje a roznáší světlo, roznáší radost dál. Takže když ji zkombinujete do kombinací vzájemných, tak je to vlastně moc, moc fajn. Pojďme se podívat teď aktuálně na kousky, které tady za mnou jsou, protože je mi jasné, že mnoho z vás nás sleduje pro ty rady, triky a píšete nám, že se vám to líbí, takže ti, co jste chtěli dneska něco dozvědět, tak koukněte na ty trojkombinace, podívejte se do šatníku, podívejte se, jestli umíte držet ty 3-4 barvečky, 3 plus akcent, nebo jenom 3 bezpečně, anebo se spíše ten typ, který miluje hodně pestrých barev, hodně vzorů. Tam se řadí například avantgardní styl nebo hvězdný styl, ten se s tím ještě jakoby pohrává, takže kdo v sobě cítí takovou tu Lady Gagu, tak samozřejmě 3 mu stačit nebudou
a kdo je spíše klasik, tak se bude bezpečně držet těch svojich zón a v tom bude dobře. Takže v tuto chvíli vy už můžete vypnout a ti, co se chtějí dozvědět něco o kolekci za mnou, tak ještě posečkejte, protože teď si teprve představíme ty kousky trošičku zblízka. Já mám na sobě úžasnou bundu. Bělená bílá, v pase tunílek, kapuce, která nejde odnímat, jenom abyste věděli k tomu opravdu všechno. A mě baví teda tady tyhle ty rukávy, kdy si to tady můžete ještě takhle krásně stáhnout. Nejenom, že je to efektní, ale je to také funkční, protože když fouká a vidíme, že i to jaro teďka je takové chvilku tak, tak se někdy může hodit postahovat tu bundu tak, aby vám nepodfoukla. Tato kolekce je postavená na síťování, to znamená na síťovině, takhle sporty luku. Samozřejmě, že to vychází ze sportovní módy, takže můžeme síťovinu vidět tady na této bundě jakoby rukáv, tady zase kapuce, která se teda dá oddělat, je odnímatelná na zip, takže můžete mít čistou bílou anebo takhle efektní kousek s takovouto kapucí. A když už jsme u toho síťování, tak já vám tady najdu ještě tepláčky, které jsou v černé a v bílé. A opět nádhera, protože tady máme síťovanou kapsu, taková hravá záležitost, protože to mírně prosvítá, ale jsou tam teda dva ty materiály na sobě, dvě ty látky, takže nic vám z té kapsy jako nevypadne. Vzadu překrásné kapsy na zadečku, prostě ty tepláčky jsou vypracované do všech možných niancí a detailů, takže to je nádhera. Ta gramáž, já bych jenom chtěla říct, že ta kolekce za mnou už je odlehčená. Říkali jsme si hned na začátku, že je to už léto, to znamená, oni opravdu myslí na to, že ty tepláčky už jsou lehčí, než byly ty jarní, už nemají vevnitř žádné plyšování, žádné jakoby zateplování, takže už jsou to takové ty tenoulinkaté, které klidně vezmete, i když bude prostě těch 30 stupňů, tak to můžete mít na sobě. Já vám ještě ukážu, co teda takhle jsem si já sladila, protože víte, že já jsem milovnice bílé a milovnice tady těchto svěžích tónů. Mě moc baví tepláčky, které mají prostě ty detaily v podobě těch nášivek nebo nápisů, které právě zužují tu nohu tím, že jsou v té vertikále, tak opravdu jakoby rozrastrují ten obraz a oni u Monary to umí tak skvěle, že já vždycky nestačím jako koukat na ty věci, že i ve velikosti 42, která teda spíš odpovídá 44, prostě ta žena i v tom světlem vypadá skvěle, takže to je prostě Monary, které umí. A když se podíváme na síťování, tak ono je skoro, jakoby, dá se říct, všude. Jo? Takže tady třeba nárameníky ze síťovinky, také překrásné tričko, kde hodně v této kolekci se prolíná fotoprint, to znamená grafika ve formě fotek a vlastně právě ten sporty nápis tady nahoře. Hodně zajímavý prvek je lakování, to znamená něco, co jsme ještě tak jako moc neviděli, takže lakování, anebo teda klasika u Monary jsou kamínky. Tady tento kousek je velmi, velmi zajímavý v tom, že přední partie je z takového pevnějšího materiálu padavého, zadní je spíš mikinová a celé je to takto jakoby umocněno tím kimono rukávem, který je zakončený takovým moc, moc příjemným materiálem tady na konci. Takže je to celé udělané, to tričko, bravurně. Ale to vy u Monary už znáte, že tam každý detail je vypracován perfektně. Když jsme u těch sítěk, síťovin a sítí, tak říkali jsme si, top trend jsou háčkované ala pletené, hlavně transparentní a dírkované svetry, svetříky, všechno, co prostě máte pod tím úpletem v hlavě od různých ponč, vestiček až po svetříky, které teda tady mají vypracované nádherně kapsy. Takže vidíte, že Monary udělá vzadu čistotu, vepředu prostě myšmaš, který ale dává smysl. A jsou tam krásné detaily, které na těch fotkách kolikrát nejdou vidět. Tady vlastně lurexová nitka zapletená. Vzadu třeba vypracování toho, že tady dali tu vertikálu, aby i v těch větších velikostech člověk působil vyšší, štíhlejší. To jsou hry a niance, které Monary umí. Mě tady třeba u té vesty baví i vzadu delší, vepředu kratší, nástřehy na bocích. Opět ta kapsa efektní.
Tady to nechali vlastně ve stylu raglánu, takže trošičku pracujeme právě s rameny a vůbec s tím, aby to se dělo, říkám všem těm velikostem, ať už jste 34 a nebo teda 44. Nenašli jste svoji velikost na www.legabriela.cz, tak si o ní napište. My častokrát dokážeme ze skladu teď aktuálně objednat jakoukoliv velikost. Jen pochopte, že v té škále, kterou nabízíme, nemůžeme mít od 34 do 46, to není možné, ale velmi, velmi rádi vám objednáme, pokud to lze, uděláme to pro vás. Milovnice proužku jásajte, protože tyto proužky nás baví, jsou to jiné proužky, Monary miluje tyhle ty akvarelové proužky, které se takhle jako vymývají, takže i ty letní typy teďka tady můžou zbystřit a zpozornět, protože to už není ten ostrý kontrast, který jsme říkali, že sluší zimám, ale už je to taková ta hra, kde ta černá je spíše šedá a ta modrá už je i do té světlejší modré. Takže takto vypadají kousky, které jsou v proužcích. Já jsem, nebo mám na sobě teď aktuálně střih, který vy ženy milujete. Já nevím, jestli to tam teda bude vidět, ale já věřím, že ano. Vazačka na boční partii, ne na přední. Vazačka nám tady udělá jakoby hodně místa, takže se schová i nějaké to bříško. Je to velmi rafinovaný střih, který vy všechny na druhé straně milujete, takže já věřím, že budete s ním velmi spokojené. No a když jsme u trček, tak je tady ještě jeden bombónek. A bombónek ve stylu trička, které je takové, jak říct, no, prostě luxusní. Vidíme tady zase opět 3D nanesení materiálu, který je taky jako bych řekla plastikový, taková plastiková guma, ale vypadá to perfektně. K tomu kamínky, takové začištěné, nezačištěné ty konce, vepředu kratší, vzadu delší, je hodně oversize, je trošku kratší, no a vzadu, no, šifon. Takže tričko, ne tričko, je to něco extra. Samozřejmě v kolekci najdete i basics, to znamená základové kousky, takže můžete si tu kolekci doplnit o úplnou jednoduchost. Kdo by třeba chtěl tyto tepláčky, co mám na sobě já, tuhle bundu, ale už by tam nechtěl ty obrázky, tak vlastně stačí zaměnit to tričko o klasické modré. Jsou ženy, které milují obrázce, obrázky, kamínky, no, něco jinak, něco zvláštního a pak jsou milovnice minimalismu. Takže ty z vás, které milujete minimalismus, tak ano, jsou tu rafinované detaily, které k tomu minimalismu patří. Ať už jsou to ty rukávy, tedy, které jsou teda precizně založené, anebo vzadu ten protisklad, nástřihy na bocích, perfektní materiál. To k minimalismu patří a bez toho to prostě nefunguje. No a už se blížíme ke konci, protože, milé ženy, ten čas nám kvapí, ale co tady je ještě top a vy víte, že vám musím ukázat ty kalhoty, tak kalhoty, které já prostě u Monary zbožňuji tu inovaci těch džínů a denimů, protože toto je mňam. Milujete věci jinak, milujete prostě něco, co jen tak někdo nemá. Tak to jsou džíny, které jsou skvěle střižené, jsou ve střední výšce pasu, kamínky, nástřihy, všechno možné. Já jsem před chviličkou na sobě měla tu denim bundičku z té kolekce, takže ta zase do Diorovského O, zkrácená, prostě nádherná střední modrá, to máte na všechno, ke všemu, se vším. Je to prostě takový ten kousek top. Je to na vás šílené a džíny nejsou vaše parketa. Tak i ten sporty look si můžeme udělat do elegance a já vám garantuji, že tyto kalhoty budete nosit a chtít, protože tady teda musím říct, že jestliže máte kolem 1,70 m, tak oni končí tak krásně nad kotník. Mají tady na boku nástřihy, takže je to taková kalhota, která není úplně přisoslá na té noze. Je to taková, že od toho lítka už potom to je tak pěkně do roviny. Vidíme vlastně zavíratelné kapsy, takže se pak nic neotevírá. Vzadu vypracované kapsy. Jsou to kalhoty, které jsou pružné, ale zároveň jsou to kalhoty. Takže i ve videích uvidíte, že vlastně
Ta kolekce může být vysoce prudce elegantní, ale může být absolutně roztříštěná do sporty looku. Je tam hodně niancí a hodně variant. Takže od tepláčků v černé, bílé se síťovinkou, až po bílé s nápisy, až po elegantní kalhoty nebo crazy jeany. Prostě najdete tu skutečně všechno možné. Teď aktuálně spouštíme kolekci na www.legabriela.cz a já se s vámi pomalu budu loučit. Já děkuju kolegyňkám, celému týmu, protože víte, vytvořit tento pořad každý týden není snadné a bez okolí, které mi velmi, velmi pomáhá, by to nešlo. Od našich brigádnic až po kolegyni Janu, až po vlastně všechny ženy, které nám pomáhají v té činnosti tady, nebo se třeba uvolí a jdou točit videa, až po mého muže a celou rodinu, protože je to hodně práce, je to hodně času. Takže já vám děkuji, že nás sledujete, že nám píšete, že si u nás objednáváte, že nás máte rádi, protože to je pro nás velká odměna toho, co děláme. My to děláme s láskou. A teď výzva. Té práce přibylo a já potřebuju pomoc. Máte kolem sebe v Opavě, protože máme prodejnu v Opavě, někoho, kdo je srdcář, kdo rád pracuje v dobrém kolektivu, v dobrém týmu, miluje módu nebo minimálně rád pracuje v takovém tom živém kolektivu, kdy jeden den se dělá to, druhý den se dělá to. Vůbec nemáme statickou stabilní práci, že byste každý den přišli ke stejnému stolu a dělali pořád všechno stejně. Tady se každý den mění se věci, mění se kolekce, mění se náplň práce. A koho hledáme? Někoho, komu nevadí to, že každý den tvoří něco jiného. Někoho, kdo je srdcář a do práce nechodí, jakože jdu do práce, nebo jak se tady říká na Moravě, jdu do rachoty, tak takhle ne, prosím vás. My chceme lidi, co je práce baví a naplňuje. Chceme kolegy, kolegyně, které se stanou časem našimi parťáky, to znamená stejně dobrými, jako jsme my. Takže chceme lidi, co se posouvají, co se chtějí posouvat, co je pro ně přirozené se posouvat, ne, že je budeme tahat, ale sami budou chtít. A co nabízíme? No spoustu věcí. Od efektních školení, které vás opravdu posunou nejenom v módě, ale i vlastně v rovině, jak vnímat ostatní lidi, jak se naučit respektovat prostor ostatních, ale zároveň si uhájit ten svůj. Myslím si, že se tady naučíte hodně o střizích, o barevné typologii. Já sama za školení dala 100 tisíce hodiny práce, takže ráda předám všechno, co umím. A k tomu všemu samozřejmě výhody ve formě, baví vás třeba dělat výlohy, baví vás určitá činnost, tak u nás dostanete zelenou k té činnosti, která vás baví. A samozřejmě jsou tu i činnosti, které musíme dělat, ale dokážeme vlastně krásně pracovat s tím, na co jste vy na druhé straně nejlepší. Koho scháníme? Celý úvazek, poloviční úvazek, nebo třeba klidně brigádnice. Jste mladá studentka, sledujete nás, líbíme se vám a chtěla byste se podívat, jak to v té módě vlastně chodí. Že to není taková sranda, ale grace, jak to vypadá tady, ale je to docela tvrdá práce. Ale vy sami dobře víte, že když chcete být v něčem velmi dobré, tak je vždycky zatím spousta tvrdé práce, která vám ale ani tak nepřijde, protože to, co děláte, prostě milujete. O tom jsme my v La Gabriela, my jsme srdcaři. Pojďte k nám a uvidíte, že ten svět módy je jiný, barevný a pojďme dělat radost ženám, protože my tady vytváříme něco, co dává smysl, něco, co když vám odejde z kabinky poprvé žena oblečená tak, že vy víte, že je to geniální, tak to je ta největší odměna na světě. Takže ta radost těch žen je tady zázračná a nás to velmi baví. Takže jestliže jste někde tady od Opavy a my o vás nevíme a vy nevíte o nás, tak to rozšiřte, ženy, mluvte o tom. Zkuste se pobavit, třeba se někdo najde, kdo bude skutečně chtít, protože zatím teda musím říct, že ženy, které občas se tady hlásí, tak chtějí jako jenom práci a to je pro nás málo. To my si sem nepustíme jako někoho, kdo
o to nestojí. Takže děkuji, že jste mi dali i prostor k tomu vyjádřit to, co my teď aktuálně potřebujeme, a to je pomoc, posilu, kolegyně a samozřejmě nového člověka tady do pořadu, a doufám, že přijde tak nějaký teplejší typ, myslím barevnostní, aby jsme mohli ukazovat i ty jiné kolekce. Mějte se krásně, užijte si jaro, načerpejte energii z přírody, choďte do ní, pokud je to jen trošku možné, choďte pěšky. Užívejte si každý den v nádherném oblečení, je to ještě větší radost. Mějte se krásně, příští čtvrtek na YouTube v 18.00, opět Móda bez mola s La Gabrielou. Yeah.